Tomáši, A tak musíš počkat, než se ti to náčte, ne? Já čekám, než se mi to Tomáši, načte. ty jsi prase. Já? On je prasí, No tak ty se nechej, podív se, co máš na bachu do toho jogurtu, vypadá to jako mrtka, tak se nechej. Ne, to nevypadá zlato. No, sorry, no. To byla A kde Petra. máš na břichu mrtku, nebo co? Nemám. Bůh ví kde všude. Romče, ty si nekoupíš, ty si ale prase, a pak kde je tady prase, jo? No. Cakávistka, Sadomasochistka, ještě ho mlátí. ale Tomáše to třeba nevzruší. Hej, mě, cože? Jo, tak ne, sorry, já jsem nevěděla. Jo, To je úplně nejvíc, tak to bych že? věděla. Natáhni ruku. Ty, Zlobivý hašovka! Neklepej tady těma loňskýma kružkama od Prady. Enrique je gay! Ne, čak je jenom přítá. Ty čopka! Překlon a vztek. Píči. Myslím to? To nejde. Vůbec jako? No to vztahne. Její. Ups. Auč. Auč. A Romčo? A co všecko si ještě neumíváš? Všecko to má všechno. Tak když nebyla ve sprše, tak nemá, tak má neumyté všechno. Ty Ne? jsi nebyla ve sprše? Já jsem nestršen. A Romčo? Čuchni a poznáš. Stalo se ti někdy, že jsi zahleděla na ušité místo? A nešlo ti z něho pryč? Už to bude. Třeba když to stopneš, dobře, je to stop. Chtěla jsem zamakrovat. Máme geniální plány na večer. Koupil jsi nám ty Red Bully? Nechci, a jaké Red Bulli? Piče, jsem to říkala, Já to jdu. Nic neříkala. říkala jsem to Tomášovi Hinkovi. No tak Kurva, piča, zašlibuj až to. se domluvila s ním, Zašlibuj tak to, zašlibuj to. on ti nic nekupoval, tak ho běž zjeba. Tomáši! Tak dej ten brsu. Kurva, proč mám pičený náplast, kterou si Romča lepí, nevím kam. Ty na máš zá- svůj, vy se Bez tak si s tím něco depilovala. vole. Ne, on je jenom behávný. To mě vyprskneš, jo. Ty si, co tady děláš žádný nohy? Ne, to je jak ty... Tak nedá se. To je moje! Zapomstu, že jste nám nekoupili. To je moje, kurva! Ale jednu nám dáš. Jo, Ne. Jo? Ne. My se to neptáme. Ne, Tak se koukej, Ne. když ti to tak pěkně Ne. sprzníme. Plivni do toho, dělej, plivni do toho. Jasně, já to budu pít do Ale mě to ceny nevadí, ale plivni do toho. ne, Vendulo, ne, euro 50. Euro 50. Euro 50. No, pošli to. Euro 50. Vando, Euro 50. Vando, bacha. Můžeš. Počkej. Počkej, pojď mi to. Ty jsi fakt plivla. Ježiši, tak Počkej, no, tak dej mi to. Můj. Dej mi to. Ne, Ne, to už nepiješ. Dobře, tak já se aspoň napiju. Dej mi to. Neplivej to na mě. Vandízno. Vendo, dej mi to, dělej. Dej mi to. Jak to se mnou mluvíš? Dělej, kurva, dej mi to. Jak to se mnou mluvíš? Vendi, v jakém pokoji jsi? dej mi můj Sprite, kurva. Vendu. A píča, neumí zpívat, vypni to, vole. Umíme. Já vám budu dělat porotu. Tak musíš nám nezale vyslechnout. Ty jsi řekl rytmus. Jo. Yeah. Vyjebaný zlatokopky. Jsi vyjebána, zlatokopky. No, myslím, že mě už to stačilo. Nova! A nesmíš mluvit, my to pak neslyšíme. Vždy to teče po testění, fuj, to je hnus. Ticho, ticho. Tak si budeme doma. Si děláte prdel! Já si jedu Kurva! Jo, ale dobře tlaku. Co robíte?
Jaké dělo? Počkej, to mám ten jogurt. Tak to je vše. Eura, co zvete?